televize Nova uvádí SpongeBob v kalhotách. A je po nás! Moje půlky! Právě ze zátiši Bigin. Mohl byste nám povědět, co způsobilo tuhle zkázu? To všechno ten maják. Kutálel se městem a ničil, co mu přišlo do cesty. Ten maják! No pro pána, byl jste vaše nohy! Zraněn tím splašeným majákem? Ne. Ten zatrolenej maják by zničil tupavýho kraba. Pozor, vážení zákazníci! Všichni utíkejte! Ne! Lehněte si do cesty toho majáku a zachráníte mi restauraci! Ne, křupavého kraba, ne! Drž se dál od mojí restaurace, ty špinavej do majáku! Musím ten maják rychle zastavit. A už se nevracej!